Já vás moc zdravím u nového vlogu a já se dneska chystám s Filipem do Prahy, protože se chystáme na dvě věci. První věc je, že půjdeme do IKEA. Chtěla jsem vám to tam ukázat, co je tam novýho, jaký tam jsou nový kolekce a tak dále. Je tam taky jedna nová služba v IKEA, která je úplná novinka a myslím si, že to je hrozně super vychytávka, která urychlí to čekání v těch frontách u pokladen. No a druhá věc, proč jedeme do Prahy, je to, že v 8 večer nás čeká koncert 50 Centa, na který jsem si koupila lístky před pár měsíci. On měl ty koncerty úplně vyprodaný, ale pak díky tomu zájmu vlastně vytvořil další dva koncerty, tak jsem je stihla koupit, takže jsem hrozně ráda, že jdeme s Filipem, já ho mám hrozně ráda, strašně ráda ho poslouchám, je to prostě taková pro mě jako hip-hopová klasika, takže se těším a vezmu ho samozřejmě sebou. A ještě než samotné video, ten samotný vlog začne, bych vám chtěla jenom říct, že jsem do IKEA byla teda pozvaná, abych vám představila jejich novou vánoční kolekci, kterou tam teďka pro nově prodávají. Taky vám chci představit jejich novinky, které jsou teda tři. Úplně první novinka je jejich kolekce Blavingat, doufám, že to čtu dobře, jsou to švédský názvy, tak mě ještě tak omluvte za jejich výslovnost. Ale tamhle série, tamhle kolekce je určená pro děti, jsou to věci jako plyšáci, co i tam povlečení, jako takový textil, textilní produkty, jsou i tam i osvětlení, mají tam plyšáky ve tvaru chobotnice, viděla jsem velrybu, která měla místo pusy zip, viděla jsem želvu a celá tamhle kolekce je mířená na to, aby dětem trošku přiblížila život v oceánu, že je potřeba tu naši planetu pečovat, protože ty plyšáci jsou třeba vyrobený z recyklovatelného materiálu. Ale nejsou to jenom plyšáci, mě je tam toho mnohem víc. Mě třeba hrozně zaujala taková magnetická hra na rybaření. Tady vám vložím fotku, kde vlastně máte prut a lovíte jednotlivé rybičky. Poté vám představím další novinku, to je druhá novinka. A ta se jmenuje Obengrad-Sat. Já to říkám dobře. A tato kolekce je výjimečná tím, že vznikla ve spolupráci s hudební skupinou elektronické hudby Swedish House Mafia, kterou jistě znáte. No a tahle kolekce vznikla hlavně pro hudební tvůrce, který můžou tvořit i doma za dostupnou cenu, protože tam mají různý jako policový díly, mají tam různý stojany na nejrůznější elektroniku, ale je tam i textil, byly tam polštáře, byly tam bačko, kde to vám všechno ukážu ve videu a všechno je to vladěné do černé barvy. To tak tematicky všecko černý. No a poslední kolekce, na kterou jsem se já osobně těšila úplně nejvíc, je kolekce Winterfind, což je teda vánoční kolekce. Je tam moc pěkný kousky, všechno je samozřejmě laděný do červená. Je to takový typický švédský, skandinávský styl. Měli tam nejrůznější jako ozdoby, jak už na vánoční stromeček, tak různý dekorace. Měli tam vázy, misky. Balící papír tam byl moc pěkný. A tuhle kolekci jsem ve videu teda představovala hodně často, to tam vidíte hodně často. Byly tam i svíčky a takový ty hvězdy papírový mají nový, takže to všechno vidíte ve vlogu a teď už si užijte samotný video. A dejte mi schválně pod video vidět, jestli jste naladěný na Vánoce nebo ne, to by mě fakt zajímalo. Protože já jsem jako nebyla úplně do Vánoc teď, ale připadá mi, že se do toho malinko a pomaloučku jako pouštím. Tak mě to schválně zajímalo, jestli jste už naladěný, jestli se těšíte a tak. Tak už jsme konečně tady, pojďte se jenom dovnitř, vybereme něco pěkného domů. Tuhle věc jsem si vydala přímo na e-shopu, je to z té kolekce Winterfind. A přijde mi takový pěkný box třeba na cukroví. Tohle je přesně můj styl. Takový jako přírodní barvy a ta zelená k tomu je moc pěkná. Přemýšleli jsme nad tím gaučem? Jo, přemýšleli. Zkus si ho. Není tak tvrdý, jak jsem myslel. Já myslím, že tenhle ten je středně tvrdý, mám pocit. Tady u každého roomsetu je uvedený, jak je velký ten pokoj, to je fajn pro představu. Tenhle je takový do červená, taky takový váleční. Tak ono stačí dát tu červenou a úplně to má takový ten hezký, útulný vánoční vzhled, viď? Mhm. Co tohle? Stačí to tohle? Mhm. To se mi líbí ta zelinka, taková v těch interiérech, viď?
Zajímavý strašně. Máš taky ty doplňky. To vypadá zpěkně. Přesto jsem uvažovala. Ke gauči. Na kterém sedíš nebo to vedle? Pro mě se líbí třeba širý gauč a k tomu takhle nějaký přírodní prvek. On je tak jako to špatný, a to, že jako z toho. Jsem nezdá moc ten ratan. Zkus to. Tohle, ale růžový. Růžový nahoře, viď? No. Taky je špatný tohle. To růžový se nevidí. Tak ho zkus. Tak co? Taky tvrdší. Tam to bylo právě měkčí. Mně se tohle to možná líbí víc, jo. To je fakt pěkný. Jak to? Jaký typ jsi chtěl? Ani jeden z těch typů se a který typ se ti líbí? Takový. No. Ten kožený třeba, víš co? Přijím přenosu. To je moje ta koženka. Tohle jsem si vyhlídla. Tady ty svíčky s těma číslem adventní. To je taky z té řady Winterfind. Jsem si myslím, že to dal dělat moc hezky třeba s tím talířkem takhle. To je super. To je taky novinka. Dekorace, ano, půjdeme dolů pak pro dekorace. Jsem myslel, jestli tady budeme kupovat rovnou něco. Jo, budeme, ano. Křeslo, nebo... křeslo bych ráda vybrala a stůlí do něho nepotřebujeme. Tak tady z toho to čiší úplně vánoční pohoda. Fakt takový úplně rodinný prostředí. Ani se mi to nezdá jako růmsat, že to je nastavený. Ale nevím, jestli bych to dala jako zelený ubrus s tou červenou. Jo, to si myslím, že by bylo super. Uzdí? Jo, to by bylo uzdí a ten se, myslím, že jo, dá se rozkládat, hele. Tak dobrý. Zkusíš, já to podržím a ty tahej. No mámo. Super. Vyšlo, ne? To už je krásný. Asi dáme to zpátky a zkusíme si k tomu sednout. Tohle na mě moc tmavý, tohleto. Ale věřím, že se to může někomu líbit. Tohle je taková tmavší kuchyň. Tohle jsme měli v prvním díle. Co? To kuchyň? Myslím, že máme dvě kuchyně, dvě části. Ano, ano, máš pravdu. A pak jsme to stejně nejedli, pamatuješ? A tohle se mi taky docela líbí, to zajímavý, viď? Ale věřím, že se to rychle okouká. Zajímavá, čistá. A ta šedá má taky něco do sebe, s tou bílou. Moc hezky. A to je zajímavá ta baterie. Nebo ten třes teda, zajímavá je, no, ta barva. Ty béžovo šedivý. Zabudovaný, pěkný. Je skoro jak u nás v baráku. Mně se nelíbí ten lesk, ale jinak já mám ráda bílý kuchyně, hrozně moc. Ani tohle. Tohle jsem si přál. Barový stůl. Je můj ostůvek, ne? A dá se tam jíst, ne? Já, co si to představoval, že by to bylo někde jako v centru kuchyně, že tam sedíš a jíš? Co? Nevím, a mě to moc tmavý. Dáš si těsto jiný? Je. Yeah. To by byl pro tebe ráj takový herní, viď? S herní židlí. Papírovou hvězdu si budu brát domů, protože mám takový ten vánoční stojan a ta papírová hvězda se mi celá zmačkala, takže budu brát určitě novou. A tady je jedna útulná ložnice. Hezký, tady pracovna za rohem. Pěkný. Něco mu taky lince domů. Tady to noc tu věž z kelímku. Tohle je super řešení, když máte málo prostoru, tak nahoře je postel. Ty dole máš obývák, paráda. Jo. Tady jdelní stůl, jsem viděl, že tam kuchyň, taková pěti, podívej. Co? Pracovna? Tam lidi dělají dole pracovnu třeba. No, to je prostě úplně pěti pokoj. Kolik má ten pokoj? 10 metrů čtverečních, no tak. Tak to je a vejde se sem kuchyň, obývák, jídelna i postel. I skříň tam vlastně. Takový pokoj by se líbil lince, protože je do fialkova. Tady jsou dětský pokojíčky už. Moc pěkný uchytky.
Hezký, podívej, jak mají dole ten prostor a to je palanda vlastně. To je moc pěkný. Tak tohle je boží, ale. Ty puntíky, podívej. Království, viď? Dětský království, to už je takovou větší slečnou, viď? Ještě tady má make-up, stoleček na malování. Za chvilku půjdeme dolů do skladu, vezmeme ty věci, co jsme vybrali. Já jsem to všechno nafotila telefonu. A ukážu vám novou funkci Scan and Go, která nám ušetří čekání ve frontě a bude takový rychlejší. Tak to má. No, to máš pravdu. 26. Tady mají tuhle novinku, netroufám si přečíst. Tady má ty fuflíky dole. Můžeš. Pak je tady ta, co to je velryba? Se zipem. Tohle je delfín. A tam je želva ještě. To je ta láhev nová, no. Červená. Vánoční. Ta 69 korun. My už máme košík a jdem nakupovat. Tady už mají vánoční chňapky, utěrky. Já potřebuju tuto chňapku. Myslím, že tato je ona, co jsem se vyhlídla na internetu. Cože? To bych měla zapejkaný brambory. Mám doma tohle. Rukavice beru. Pikavička novinku, jmenuje se to Scan and Go, stáhnete si aplikaci přes QR kód a pak se skenujete ty samotné produkty přes QR kód a pokud jste platit pokladně, víte, kolik to stojí, kolik vás to bude stát, tak vám teďka ukážu. Tak já jdu skenovat, vybrala jsem si teda tenhle ten dávkovač, naskenuju čárový kód, tak a zadám, že jich mám, kolik jich mám tady, 5, takže zadám 5 kusů a přidat. A je to? Jo. Tuhle tu novinku, to jsou ty sáčky, znovu uzavíratelný, takže doskenovat. Najdu si čárový kód. Tak. A budu to brát dvakrát, mě a mamce. Takže dva. Co to máš, mámo, zase? Prkínka. Potřebujeme je? Já myslím, že jo. Takže beru. A skenuju. Vložím. A rovnou pak zaplatím. To je rychlý, opravdu. Ušetřím vám to máš přehled aspoň, kolik máš nakoupí, no. A hlavně ušetřím ty fronty, co v IKEA většinou jsou. Tohle mi doma ještě chybí, šlehač mléka. A stejně jenom 50 Kč. Ani, co si budeme dělat? Já to potřebuju. Za 49 neber to. Na tahovací prostě radla. Budence a nám. Ježiš, ty jsou nádherný. A tam jsou ty dvě. Tak co? Nebo spíš něco dovežu. Aha, co to bylo? To bylo hezký tohle, co? Ono má ty proužky, to se mi tam nelíbí. Ne. By to bylo bez taky, jo. To se mi líbí moc, to je takový došeda. Kdyby jsem našla lince. Fialový povrch. No ta bude nadšená. To musíme vzít. To bude paráda. 150. Jo, to i půjde. Jo? Jo. Super. Takže jdu na to. Naskenuju. Kde to je? Tady. A hodím do košíku. Beru organizér na make-up. Ten se bude hodit. 499. Tady mají další. A přečteš to? Nepřečtu to si poprvé netroufnu. A je to takový ladiny všechno do černa. Bačkory, koberec, poštáře, ty tašky, židle, tam ty stojany na počítač. Všechno je do černa. Ani, za 15 minut zavíraj, okamžitě na koule. Já hledám ten stůl. Moment. A jdeme pro jídelní stůl. Řada 20, místo 20. To se dobře pamatuje. Tak polezeš tamhle nahoru. Místo 16. Tam nahoru, tady 20. To ale není on, je tady. Tak jsem, tak to dáme do auta. Tento výrobek má I don't know. Krabice. To je ono, ne? Asi jo. Co ještě podívám. 703, 408,07, to je ono. Tak jo, naložíš to dva tam. Kusy, jo, to má. Dobře. Jo, to je s tou dýhou, ale je celý bílej. Tak ho nalož. Tak, kde to je? Vyzvednout. Aha.
Já teď musím, nezapomeňte, že to bylo ani dvě. Aha, dobře, tak jo, to už mám teda. No a teď jdeme k pokladně, tady mám celý seznam. Moment, tady se musí načíst ten stůl. Tak, a my jdeme k pokladně. Našla jsem hvězdy. Tak kterou? Já jsem dostala i tato, s těma dírkama. To je hezká. A pak máš tu malinkou, to je možná ještě ještě. Koukej, to je taková desentní, co? To je milý. Takhle tam tohle? Kolikátka to je? Co to zlatá? To je kýč? Se mi zlatá nelíbí takovou. Snad nehodí, veď. Strala. To je ono, ne? A to nebude maličká moc. Já jsem si taková dostanula. A kde to budeme mít? To by bylo třeba jako ozdobu, jo. Tady je. Málo jsem vzala špatnou asi. Nebo to není ono. To je ta zlatá. Tohle číslo, už to vypněs. Tak teď jenom najít pokladnu, kde se můžeme naskenovat naše produkce, což je tahle ta pokladna. Tak už jsme pokladnu, jdeme to naskenovat. Tady dám dokončit a zaplatit. Tady dodám začít. Tak. Čekáme. Mám to kolik naskenujte na pokladně, OK. Tak, už to tam je. To je bomba, ne? Naskákalo to tam. A jdu zaplatit. Hotovo, trvalo mi to asi tak 2 minuty. Tak jdem. Přišli jsme za světla, odcházíme za tmy. Já jenom doufám, že se nám to vejde do auta, ale předpokládám, že jo. No. Ještě tady necháme ten stůl. Jasně. Vzadu máme nákup a teďka jdeme na koncert teda. Tam vás taky beru s sebou, všecko vám ukážu. Těšíš se? Moc. Vy? Moc. Funhouse active, king of the palace, rubber like Malcolm, balled up fist in the air to the fast lit, yeah, hands up in the air till they gun me down, I keep it 100, they crunching the numbers, I'm looking wild, got a fetish for success, if I ain't next and I just leave impression, next to rain, all they window pane, puffing plain Jane, let them second guess me, wanna cop the Porsche with the porcelain skin, grip the wheels at the horses, why they trash, that's a chore on my list, out of this orbit, I saw with the pen. Tak my jsme zrovna na pumpě, je 11 a my už razíme domů, už je po koncertě, bylo to hrozně moc fajn, strašně pecky tam hrál, prostě takový starý, který mám hrozně ráda a byla to dobrá jako party, ale třeba když to porovnám s Justinem Bieberem, na kterém jsme byli pár let zpátky, tak ta show nebyla jako taková, což se ale dá očekávat, že je to rapper. Ale bylo to i tak strašně moc fajn, bylo tam hrozně lidí, bylo to úplně vyprodaný ta O2 Arena. A teď už jdeme domů za Linkou, mamka mi psala, že Linka před hodinkou usla teda, ona když tam nejsem, tak prostě hrozně špatně usíná. I s Filipem, i s kýmkoliv jiným než se mnou, vždycky špatně usíná, spí dlouho, jakože chodí spát pozdě, takže už se za ní moc těším domů. Dokonce na tom koncertě, prosím vás, bylo jedno dítě, kterýho měla maminka na rukách, byla to holčička, bylo jí rok, předpokládám podle vzhledu a velikosti toho dítěte, jí byl tak zhruba rok. A úplně tomu nerozumím, proč někdo bere své dítě na takovýhle vlastní koncert. Teď já sedím v autě a mě bubnou úplně uši, a to jsem prostě dospělý člověk, tak by mě jako zajímalo, jak se asi cítí to dítě. Nemělo na uši žádný jako sluchátka proti hlukovi, nic takového, tak mě ty holčičky bylo tak jako líto. A moc teda nerozumím tomu, třeba mi to někdo vysvětlíte, jak je tam mohl vůbec někdo pustit. No to je tak jako vedlejší, to jsem se jen tak jako upovídala. Jinak před tím 50 Centem jsme měli mekáč a teď mě pěkně blbě, pálí nás oba žáha s Filipem. Filip šel koupit právě vodu, protože se to nedá vydržet, ale my jsme měli fakt hrozný hlad a nic nebylo, na to čas nebyl, ono to není výmluva, chtěli jsme jít do mekáče, ale... IKEA zavírala na tom zlíčině v 8, tady jsme to vůbec nestihli, jediný otevřený byl mekáč. Takže jsme byli mekáč a teď nám je pěkně blbě. A teď ještě jdeme domů. Až budu doma, spíš zítra, tak vám ukážu, co jsme pokoupili. Celý ten nákup vám ukážu jako prostě rozložený. Takže zatím... Tak dneska už je druhý den a já vám teda ukážu, co jsme vybrali v IKEA. Není toho zase jako tolik, si myslím, protože máme tuhle tu celou krabici. A pak to máme plus tuhle ten stůl, který je už jako zabalený. A skládá se teda z dvou kusů. Jako první hnedka můžete vidět tyhle ty skleničky, které jsme vzali 6 kusů. Budeme měnit ty naše dosavadní a teď zrovna bohužel koukám, že tam ta jedna praskla. Ach jo, ta jedna je rupla. Praskla nám sklenice asi po cestě, nebo jsme ji takovou už koupili možná. Já chci vidět.
se pojď podívat. Ale zbytek vypadá, že přežil, takže máme tyhle ty sklenice. Určitě všichni znáte, mají je fiké strašně dlouho už a já jsem je vždycky hrozně chtěla. Je takhle třeba na vodu, mi to přijde moc fajn, takže to jsou sklenice. Potom jsem si vzala ten šlehák, co jsem vám ukazovala, co Filip nechtěl brát, když stál prostě 50 korun. Mně to přijde fajn třeba na maču, nebo když si chci vyšlehat mlíko, jenom malinko prostě do kávy, tak mi to přijde dobrá věc. Tam jsem vzala tyhle ty sáčky, znovu uzavíratelný, jmenuje se ten produkt se jmenuje Istat a je to novinka. Podívám se, jak jsou veliký. Jedna má 2,5 litru a druhá má litr celý 2. No a je jich po 25 kusech po otovou. To je dobrý. Potom jsem vzala nože, takhle stroje. Takže toč nože. Vzala jsem 5x tenhle ten dávkovač na mýdlo. A když se budete ptát, proč 5x, tak vám řeknu, že je plánuju použít na několik věcí. Kde ta poslední, 5. Tamhle. Tady je. Tak, vysvětlím. Jedna je na jar, druhá je na šampon, třetí je na sprchový gel. A tyhle si dvě jsou pro Filipa, protože on má svůj sprchový gel a svůj šampon. A mně se líbí, když v koupelně nejsou vidět takový ty obaly barevný od šamponu. Podle mě to vypadá mnohem víc uklizeně, tak to je takový jenom tip ode mě, který jste asi všichni slyšeli. Přelejvat si šampony a sprcháče přímo do těchhle z těch dávkovačů. Nemusí to být přímo tyhle, ale myslím si, že to pak vypadá hrozně hezky. Když to třeba i nadepíšete nějakou nálepkou, tak to vypadá tak jako uklizeně. Takže to toč dávkovače. Potom jsem vzala Lince tuhle tu věž z těch plastových víček. My jsme něco podobného. Ano, mám tady pro tebe jednu věc. My jsme to jednou měli tohleto, když byla malinká, ale hrozně jsme to postráceli. Mám to teda od 6 měsíců. Ale já si myslím, že se s tím vyhrajeme třeba v koupelně, nebo jen tak prostě spolu si to budeme stavět. Je to taková jako věc, nemyslím si, že úplně omezená věkem. Tak, potom tu mám tu hvězdu, našla jsem ji nakonec, tu menší, vypadá takhle a pak na okně bude vypadat takhle. Já ji teda neplánuji dát na okno, ale plánuji nasadit na právě tuhle tu tyč. Já vím, že se dá pověsit, ale já mám tuhle tu tyč doma. Jenom jsem si koupila ten papírový obal vlastně na to. Mám tu prostěradla natahovací, jedno je pro nás, bílý, a jedno je pro Lilinku, který je menší. Lilinka má teda docela zvláštní rozměr postele, ona má 190x140, takže pro ní moc jako prostěradla nejsou, takže já prostě kupuju ty nejmenší, co jsou, a pak je různě jako schovávám pod matraci, no, co se dá dělat. Ona má tu domečkovou postýlku a tam jsou prostě ty rozměry malinko jiný. Houbičky do zásobidla jsou moc fajn, mám je ráda na mytí nádobí, takže se tady trošku přeskládám. Prkínka, ty jste viděli, jak jsme nakupovali, jsou troje, jsou malinkatý, nikdy jsem je předtím neviděla fiky, takže podle mě to je novinka, jsou plastový a takový pevný, takže myslím třeba na zeleninu nebo na pečivo nevím, spíš na zeleninu. Tenhle ten organizer, to jsem vám říkala, to je na make-up. Napadlo mě, že bych si sem dala rtěnky, tadyhle se tak nasázejí ty štětce, jak je to skosený a přišlo mi to fajn, no. Takže to bych dala do koupelny. Tady je zbytek sklenic, já se s vámi podívám, jestli jsou v poho, ale vypadá, že jo. Ukažte. No, asi v pohodě, asi byla prasklá jenom ta jedna. Teď nevím, jestli jsme se toho nevšimli v obchodě, protože tam taky byly některý prasklý, anebo jestli jsme to trošku podělali my při přepravě. No to už se nedozvíme. Každopádně jsem vzala tuhle tu konvici, která není určená úplně na čaj, ale já jsem viděla a přečetla jsem si, že se do toho můžou nalívat horký nápoje. Takže mi to přijde jako fajná doba na čaj ráno. Má 1,5 litru, stejně jako ta moje konvička předchozí. Tadyhle jsem Lince vzala to povlečení. Linko, mám tady pro tebe povlečení. Ukáž. Pojď se podívat. Pojď. Hádej, jako má barvu. Já. Pojď. No honem. Snad ti to bude sedět. Kolik to je to velký? 150x200. No, to by mohlo. Já hele. Ano, pojď. Koukej. To jsem přesně viděla, že to je. Líbí se ti. Je, a teď ji vidím. Líbí se ti. A co to je? To oblečení, do postele. To není oblečení. Povlečení, ne oblečení, ale povlečení. A pak jsem vzala povlečení pro nás, takže na jedno lůžko.
toto zelinkavý, jedno, a tady je vlastně druhý na druhý lůžko. A poslední, ne, není to poslední, ještě tady něco mám. Co je tohle? To jsem zapomněla, co to je. Jo, to jsou šanony, vzala jsem šanony. A víte na co? Já jsem totiž našla na Pinterestu takový tip na organizaci v kuchyni, kdy holčina od jedna z těch organizérů na dokumenty dávala tortily a jako takový ty obaly, které jsou tenky, a dávala je takhle vedle sebe. A bylo to strašně praktický, schovaný, a bylo to moc fajn. Pak jsem si vzala rukavice na úklid v S-ku, doufám, že mi budou, teď koukám, že jsem si vzala S-ko. Chňapky jsem nakonec vzala tyhle, byly tam ještě jedny podobný. To jsou chňapky do kuchyně, když třeba zvedáš horký hrnec, víš, aby ses nespála ručky. Líbil se mi tenhle ten tvor, že se to dá takhle pěkně chytit. Takže to mi přijde fajn. Šedý, takový neutrální. Tak, a pak jsem vzala ještě jedno povlečení, a to je tohle béžový. Taky to je stejný rozměr. A ještě jedno pro Filipa, taky béžový. Samozřejmě, že taky béžový ještě. Jedna a jedno lůžko, takže to mám takhle dvakrát. A úplně poslední věc je tato. Pokud jste třeba nakupovali jako já, tenkrát v období covidu, tak určitě víte, že některé produkty prostě nebyly skladem a strašně dlouho nebyly skladem. A tohle je jedna z těch věcí. Tyhle z těch košíky byly sice skladem, ale pamatuju si, že tahle tyč, ta prostě nebyla skladem strašně dlouho. A jmenuje se Sanersta, doufám, že to dobře. A já jsem to pak viděla tam, že to už to tam mají. Jsou k tomu i háčky, pokud to nepletu. A takhle se tam zavěsí tyhle ty kelímky, do kterých plánuju len se do pokojíčku dát pastelky a pověsit to, aby se jí to neválo postel, aby na stole měla víc místa. Takže to je celý haul z IKEA. Až to budu nějak rozřazovat, tak vám to natočím. A vy mi dejte vědět, jestli IKEA máte vůbec rádi, protože já ji hrozně mám ráda, je to moje taková srdcovka. A tak mi dejte vědět, jestli ji máte rádi nebo ne. A já sedím teďka u střihu tohohle videa a myslím, že to nechám jenom takhle prostě o ty IKEA, o tom koncertě, protože mi to přijde celkem dost dlouhý. A v příštím videu zase uvidíte pokračování. Mějte se krásně, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu. Moc mi to pomůže, jako obecně to, že mě sledujete, to, že lajkujete, je pro mě nějaká zpětná vazba, která mi teď hrozně moc pomůže. Takže za to budu strašně moc vděčná. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, olajkujte tohle video, pokud se vám líbí, a odebírejte, pokud ještě neodebíráte. Mějte se moc hezky a uvidíme se zase příště. Pa, pa.